Městské muzeum a galerie Břeclav si spolu s odborníky připravili na tento čtvrtek, to znamená 19. listopadu a 17 hodin v prostorách Břeclavské synagogy přednášku na téma detektora a archeologie. Tímto bychom chtěli nabídnout návštěvníkům možnost nahlédnout blíže do této problematiky, kde se setkává svět odborné a laické veřejnosti. Součástí této přednášky bude kromě samotné historie hledání s detektorem i seznámení se stávající legislativou jak v České republice, tak i v zahraničí. Na závěr budou návštěvníci seznámeni blíže s praktickými postupy při uskutečňování samotných těchto nálezů. Srdečně zveme širokou veřejnost.